Strana 58, slovní úloha 1b. Pojďme ji zakrouškovat, přečíst a následně vyřešit. Na parkovišti jsou vyhrazena parkovací místa pro automobily a pro motocykly. Parkovacích míst pro automobily je devětkrát více. Kdyby bylo parkoviště plně obsazeno, vozidla by měla 266 kol. Kolik je na parkovišti parkovacích míst pro automobily a kolik pro motocykly? Zajímavá slovní úloha, použijeme to řešení tam ze zhora, z té stránky, z toho šedého rámečku. Tak, co máme na parkovišti? Místa pro A, jako automobily a pro. Motocykly no jako motocykly. Tak a teď vím, že kdyby bylo parkoviště plně obsazeno, vozidla by měla 266 kol. Takže dohromady mají 266 kol. Ale ještě vím, že. Automobily, těch, těch míst pro automobily je devětkrát více, takže devět krát více míst pro automobily než pro motocykly. No a my budeme tvořit skupiny. V té skupině bude Protože jich je 9x víc těch míst pro automobily. 9 míst pro automobily a jedno místo pro motocykly. No ale my víme něco o kolech, takže kolik má 9 automobilů kol? To je 9 krát 4 rovná se 36. A jedna motorka má 1 2 2 kola. Takže kolik má dohromady celá tahle skupina? Kol 36 plus 2 rovná se 38. A tohle já musím zjistit, kolikrát se mě ta skupina z 38 koli vejde do 266 kol. Takže 266 děleno 38 dělení dvojciferným číslem. Dvojku zaškrtnout nemůžu, 26 je taky menší. Takže celý 266, to je jako 270 děleno 40. No to, hele, 280, to by bylo, no, hele, já to zkusím. To by bylo být 7. 7 krát to zkusím, takhle, uvidíme.

aut míst pro auta je 9 krát více, takže to je 9 krát 7 rovná se 63. Tak, teďka to už mám. No a potom si to ještě asi zkontroluju. Takže ještě jednou auta. 63 aut

14 rovná se 260, 266. 266 a já tady mám, tady mám, no tak, tady mám 266, tady mám 266. Takže kontrola nemůže dopadnout jinak, než že míst pro automobily na parkovišti bylo 63 a pro motocykly 7. Pro jistotu se tedy podívám. Ano, 7 pro motocykly, 63 míst pro automobily. Bezvarný, už rozumíte tomu postupu? No, jestli ještě ne, tak tam máme C, a to bude v dalším videu.